všechny, jsem hrozně ráda, že tady jste. Přijde mi, že tohle je opravdu důležitý. A vlastně, když jsem to začala sledovat na sociálních sítích, když se stal vlastně i třeba hashtag Black Lives Matter virálním, všimla jsem si toho, že spousta lidí, které nazývám kamarády, jsou jenom bezcitnými rasisty. A chci vám říct, že to může být těžký takovýhle lidi ze života odříznout, ale tyhle lidi nám za to nestojí. Napsala jsem volným veršem takovou věc o tom, co se teď děje, a ráda bych to přečetla. Jaký to je, to nikdy nepoznám. Nemusím mít strach žít normální život a nemusela jsem proto udělat vůbec nic. Ale někdo, přeci jen někdo za mě bojoval. Jsem vděčná. Ne za jejich smrt a utrpení, ale za to, že to nevzdali. Ženy, co protestovaly za svoje práva, ženy, které nikdo neposlouchal, ženy, které musely zvýšit hlas a rvát se, ženy, které za život, který vedu, umíraly. Jsem vděčná. Ne za jejich smrt a utrpení, ale za to, že to nevzdali. Transkomunita, gay komunita, ten příběh je úplně stejný. Říká vám něco jméno Marsha P. Johnson? Mělo by! Říká vám něco Stonewall Riots? Protože by mělo! Lidé všech barev pleti, co se rvali za právo existovat. Jsem vděčná. Ne za jejich smrt a utrpení, ale za to, že to nevzdali. Znám holku, o které jsem tvrdila, jak je skvělá a jak je úžasná. Na ty vaše, vložte N-word, vám kašlu. Je svoboda projevu, tak mě nehejtěte, že říkám, co si myslím. Jo, a necpěte mi svůj názor. Holka, uvědom si, že děláš úplně to stejný. Protože na klidné protesty nikdo nereagoval. Podívejte se do historie, násilí u protestů neeskalovali ti, co chtěli svoje práva. My ten oheň nezaložili. Hoří, co se naše země točí. My ten oheň nezaložili, nezapálili, jen se ho snažili uhasit. Jsem vděčná. Ne za jejich smrt a utrpení, ale za to, že jsme to nevzdali. Děkuju moc za příležitost tady číst a děkuju všem komunitám, které se semkly, aby bojovali za to, co je správné. Děkuju. My taky děkujeme.